Ahoj, vítám vás u mé mojí, u mojí první série Hardcore Minecraftu a toto je úplně první díl, kde si vytvoříme náš svět. Dáme Shouzy, hraje Hardcore 1, dáme tady Hardcore, World Structures, World Options, dáme Winter, to je takový zajímavý seed. Já vím, že se to má napsat s velkým V, ale já nechci všude okolo sebe zimu, já chci tam hezký lesík. A taky, já už jsem jednou tento svět hrál, ne svět, ale tento hardcore hrál, ale umřel jsem v druhém díle, vlastně asi před 10 minutami jsem ho dotočil, spadl jsem do nějaké jeskyně, nebo co to bylo, tyjo, takže úplně poučil jsem se a tato série už bude lepší, ale já už jsem měl ten jeden díl vyrenderovaný, takže no smůla, ale já to beru tak, že jsem se poučil a teďkom to bude bez chyby. Ale nevydal jsem ten díl, jako měl jsem ho zrenderovaný, chtěl jsem ho vydat, ale naštěstí jsem ho ještě nevydal. Ty ale umřít hned v druhém díle, ty jo, Shouzy, musíš si dávat pozor. Takže v tomto díle si seženeme nějaké suroviny. Jenom já teďkom slyším nějaké klepání za sebou, tak já jenom otevřu, zeptám se, co potřebuje ten člověk za těma dveřma a hned jsem zpátky. Teď se jim stala taková srandovní věc, já jsem otevřel pocket, celý jsme popsal jsem si s kámošem a pak jsem si uvědomil, že točím. Ne, nezapomněl jsem na vás. Dobrý, tak máme dřevo, no na saplingy nemusíme čekat, já si to pak tady doplním, tak já bych si chtěl postavit takový domeček, já už jsem ho vlastně v tamtom díle měl a chtěl bych něco podobného, prostě takovou věžičku, kde bych hezky žil a bylo by to tam super. Já jsem tam měl schody, ale uvědomil jsem si, že je to chyba, že bych tam mohl mít žebřík, což by bylo fakt super. Udělal bych si tam všechno, na tom vlastně, řekněme, že bych to udělal jakoby strom, takový falešný velký strom a měl bych tam všechno, farmy a tak, tak proto tady farmím to dřevo, ty semínka, i když na ně ještě času dost, musíme první tento den nějak přežít, že? Takže já si udělám hned dřevo a z toho dřeva si hned udělám krafťák a teďkom si ještě udělám tyčky, dvoje tyčky. Krafťák si tady položím, udělám si s ten krumpáč, sekirku ne, sekirka je k ničemu, vezmu si to, jo, tady hned kopnu dolů, a mohl jsem kopnout do blok níže, ale to je fuk, kopnu dolů, tady máme cobblestone, cobblestone si vytěžím si, já jsem to měl kdysi spočítané, že potřebuji nějakých 12 bloků nebo kolik, 1, 2, 3, 9 bloků, 9 bloků by vlastně stačilo, no celkově by stačilo 11 bloků, ale já ten hol nepotřebuju, ale teďkom se natěžím samozřejmě víc, protože je to prostě lepší. Co bych chtěl v této sérii udělat, je to si najít nějaké místo na domeček, plus bych chtěl ještě si sehnat něco málo jídla. To může být zajímavé. Tak, teďkom si uděláme ty nástroje. Ano, přesně 3 nástroje. Ten hol si ještě nebudeme dělat, takto, takto. Teď toto semka hodíme a udělám si ještě meč. Meč se bude hodit. Tak já počítám s tím, že budu mít co nejrychleji iron věci, iron brnění, iron všechno, protože s tímto se to bude celkem těžko přežívat. Tak dřevěné věci nemám rád, ještě nejdou pálit, myslím, takže je nemám rád a natěžím si trošku stromu. A chtěl bych se zabydlet v tomto lesíku, takže ho budu udržovat a budu chodit možná i někde jinde těžit. Tak, tak to hezky zasadíme. To jsem ještě snad nikdy nedělal, tyjo. Jo, na jednom serveru, kde teď občas hraju. Je celkem hustý, tyjo. A vedou celkem dva borci, jakože jsou to fakt blázni, dělají různé obrazovky a tak. Ale nebudu je uveřejňovat, protože by to někomu mohlo vadit. Joker, jo, ne. Ne, dělám si srandu. Tak, teďko už bychom mohli pomalu to místečko hledat. Ou, co to tam je? Tam je láva nebo co? Co s tou natěžíme nějaké dřevo? Protože dřeva není nikdy dost a přeci jenom tu stavbu budeme mít ze dřeva. Protože chceme, aby to bylo jako strom. Ještě jsem zvědavý, jaký to... Hej, to jsou dýně! Uhu. Škoda, že se nedají jíst. Ale můžou sloužit proti endermenům, jakože se na nás nebudou dívat. Myslím, že jsou to endermeni. Ou, co to tady je? Nádhera! Minule, jak jsem to hledal, tu jakože nějakou jeskyni, tak jsem se musel podkopat dolů a tak to jsem umřel. Prostě já jsem spadl do úplně obří jeskyně.
Takže husté, my už to máme hned tady, tak to je nádhera, to je nádhera, to mě potěšilo. Tak, si tady, no neudělám si tu bot. Já se tam hned půjdu podívat. Iron, doufám, že něco vidíte, já mám brightness na max, 100%, já jinak nehraju. Tyjo, nádhera, tolik ironů. Jo, tak to tu bude o něco lepší série. Haha, ještě, že jsem umřel. Ty už mi to až tak nevadí. Jako chvilku jsem se já nervoval, ale pohoda. Klídek, přežil jsem to. Řekl jsem si, chybama se člověk učí. Ano, i ty. Čauzi. Tak, máme celkem hodně ironu se, ale nemusíme se bát, že umřem, protože jestli umřem, delete world, jiná možnost není. No, občas funguje to, když dáte úplně, ne, to vlastně u toho to nemůže fungovat. Tak, teďkom skočíme dolů. Drž, opatrně skočíme dolů a jdeme fajti, debile, au. Oh, on mi ubral, jo, toto je vlastně na hard, toto je na hard. Natěžíme rychle toto a utíkáme. Ty jo, tak toto jsem si vůbec neuvědomil. Že my hrajeme na hard bez brmění a jsou tady potvory. Ty jo, stačí creeper, aby bouchl z úplně obří dálky a je po nás. No nic, já to balím, já utíkám. Utíkej. Ty jo, já jsem stykl z toho, že je za mnou creeper. Ty jo, tak to je fakt hnusné. Já si tady dám bot. Bot jeskyně. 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 A dáme tu třeba barvu. Přesně tuto. O, bílá. Jo, to stačí. I když černá by se k tomu víc hodila, ale to je fuk. Tak a teďkom půjdeme dál. Je, saplingy, to je saplingu, jupí. Tak, aspoň můžeme hezky cestou obnovovat les, který jsme devastovali. A teďkom ho budeme upravovat. Ty, tak to bude nádhera. O, tady jsou další saplingy. Ty, ale ty to nějak málo opadaly. No, nicméně dáme tady k stromeček a jdeme si hledat zase to místečko na bydlení. Protože v tomto díle už jsme ho dávno měli mít najít, ale našli jsme tu jeskyni a za to jsem fakt opravdu hodně rád, protože máme co prozkoumávat. Protože předtím já jsem prochodil celou tam tu půlku a nic jsem tam nenašel. Už jsem říkal, že jsem zvolil blbou variantu se skoku dolů. Jo, my tady máme plno ovcí, takže musíme ještě nějaké zabít. Chcípneš, ty taky chcípneš. Jinak chtěl bych se omluvit za kvalitu videa, ne tu kvalitu, kterou vidíte, to je samozřejmě v HDčku, ale na tu kvalitu, jakou nahrávám, protože nemám zrovna nejsilnější počítač, nebo nenahrávám to zrovna na nejsilnějším počítači, nahrávám to na počítači určenému k Minecraftu a není to zrovna nejlepší. Prostě je to takto, já se s tím smířuju a až budu mít počítač, který bude výkonnější a lepší a na kterém budu moct dělat i svoji grafiku, tak to tam budu určitě taky točit. Dočkáte se. Slibuju maximálně rok. Ne, to nebude tak dlouho trvat. Až mi bude 18 prostě. A tímto tu debatu otevřeme. Uzavřeme. Já rád hraju, jakože já jsem se na to úplně 100% zvykl, mě to nějak nevadí hrát na tuto kvalitu. Čau slepice, já tě potřebuju, abych přežil, protože nemám vůbec nic k jídlu teďkom. Ale ty dyně mě potěšily. Tak, kytka, jo, spadlé stromy, to se nám hodí. Jo, tady máme další spadlý strom, a tady máme samé břízy, tak tady hodíme i toto. Doufám, že to jsou břízy, nebo lípe. Jo, břízy, jo. Břízy, že? Jo, určitě břízy. Břízy jsou bílé. Ty, já už bych chtěl to místečko najít. Oh, co je toto? Tam je další vchod? Neké. Ne, není tam další vchod. Není, že? Ty, jak se tam rožina, to je úplně husté na Minecraftu. A každý říká, že je to primitivní hra. Debilí. Jo, jdeme si natěžit ještě nějaký písek. Já si ze začátku raději... Jo, ta řeka je to úplně hustá. Já si raději ze začátku natěžím suroviny. A aby jsme mohli v příštích dílech už dělat to, co nás baví. Jinak z toho železa, co na ty komuse, tak možná neudělám ani krumpáč, udělám z toho jenom meč a třeba přilbu, boty a gatě, nebo jak to vyjde. Protože samozřejmě to mě chrání. Takže asi takto. Tak ještě to tu natěžím. A já myslím, že tak bude stačit bohatě. Ano, paráda, stačí to, nevypadá to nejlíp, tak, je, tady je takový hezký kopeček, tu bych chtěl bydlet. Ne, to není další jeskyně a jsem za to rád, aspoň si tady můžeme natěžit hezký uhlí. V té minulé sérii jsem dělal to, no sérii, jako v tom jednom díle nebo těch dvou dílech, jsem musel přepalovat to dřevo, což bylo fakt celkem hrozné. Jak se vůbec jmenoval ten kol? On byl nějaký jiný.
Už se začíná stmívat, nebo co? Že to bylo tak tmavé? U mě to musím vždycky odhadovat. Ale jo, už se začíná stmívat. To není nejlepší, to není nejlepší. Tak já si myslím, že to místečko pro život máme nalezeno. Já ten sugarcane si tady k vemu, i když nám bude asi k ničemu, ale vemu. Tam je coal, ale odtamtud ho nebudu dostávat. Nechce se mi, je to takové zdlouhavé hrozně. A já si myslím, že na tomto kopečku se zabydlím. Je to blízko řeky, po které budeme moct jezdit. Mám rád řeku, tyjo, teď jsem byl na turisti, jako jsme tam furt fičeli, to bylo boží. A tady k nahoře budu mít baráček. Jej, co to tu je? Jo, to je tam, kde jsem prošel, že? Oh, a budeme tady mít i vlastní podchod. Ne, já tam nechci mít podchod. A tak kde to? Oh, tam je další jeskyně. Ha, debil! O tom tu vylezl ten debil, který mě teďko možná zabije. Netrefíš se, hajzle. Ne, tu jsou dva. Sakra, sakra, sakra. Šauze, šauze, šauze. Tyjo. Já se jdu zakopat do země. Potěž to, tyjo. Oni mi teda dávají. Mám úplně všechno, mám vlnu, mám všechno. A teď, jestli mi tu skočí creeper, tak jako toto bude fakt konec. Rychle, vem tu hlínu. Jsme v bezpečí. Tak, uděláme si pár torček, uděláme si víc torček a já se úplně klepu. Tyjo, to je fakt hrozné, když vidíte, že já prostě jednou střelou uberu půlku HPček. Asi si tolik torček vezmem, to nám zatím stačí. Hup, hup. A jsme v bezpečí. Nádhera. Hustě. Tyjo, tak já si tady udělám postýlku a tím ukončím tento díl. Já už ho ukončím, ukončím. Domeček budeme mít někde tady v blízkosti. Ale ty potvory, to je fakt hrozně silné. Juhu, ty se vydávám na to. Tak, dobrý. Krafťák. Krafťák si hodím semka. Semka. Udělám si postýlku. Hup, hup. Já tady mám to dřevo. Hup, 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 hup. Postel. Šup. A ne, já ještě nechci spát. Ne, vylezte postele, vylezte postele, vylez, vylez, vylez. X vylíze z postele. No, dobrý, tak už máme den. Tak v příštím díle se mějte, zdraví vás šauzy a ahoj.